Já mám pocit, že to byl pan předseda Kejval, který mě oslovil s nabídkou spolupracovat na olympijské kolekci, která by měla být opravdu hodně o sportovcích, to znamená, sportovci by měli být u jejího zrodu. Pro mě to byla samozřejmě spíš podsta než rozhodování a myslím si, že ta moje role je přece jenom taková, že jsem zažila hodně zimních olympijských her, hodně kolekcí a hlavně dokážu asi odhadnout nebo ze zkušenosti vím, co sportovci nejvíc použijí, co vlastně v té kolekci uvítají. Spolupráce s těma ambasadorama je pro nás nová věc. My jsme s nima vždycky rádi si sedli. Ty věci jsme komentovali od návrhu až po první vzorky, až po potom finální vzorky. Oni je testovali, vždycky přišli s tím komentářem, řekli nám, my jsme to poupravili a myslím si, že ten výsledek bude stát za to. Za Alpine Pro jsme se na schůzkách potkávali zhruba se 3 až 4 lidmi z týmu, ať už to bylo samotné vedení společnosti, tak následně manažer, případně i dámy, které už řešily ty samostatné střihy. Takže vlastně s průřezem lidí, kteří měli co dočinění s kolekcí. Na druhé vrstvy, což jsou mikiny, svetry, ty s náma konzultovala paní Kateřina Neumannová. Měla na starosti mikiny a doplňky, měla požadavek na materiál, na mikinu, který byl již jednou použitý na olympiádě v Londýně, takže toho jsme se drželi. A řešili jsme s ní velikost čepic, byla tady několikrát a zkoušela, aby seděla všem a vypadala krásně. Moje vlastně část kolekce byly takové ty střední vrstvy, to znamená mikiny, svetry, na potom takové ty drobnější, ale samozřejmě důležité doplňky jako čepice, rukavice. No a nejvíc zabrat nám dala a ještě dává vlastně volnočasová tepláková souprava. Úplně poprvé jsme letos zařadili do olympijské kolekce svetr. Chtěli jsme ho udělat čistým a jednoduchým způsobem. Využili jsme materiál, který je merdilový a použili jsme jeho rubní stranu, která vytváří zajímavý vzorek. Zakomponovat tento nový motiv do kolekce nebylo tak složité jako při té poslední olympijské nebo při těch posledních olympijských hrách, kdy ten motiv byl velmi, nebo jeho podíl na tom designu byl velmi výrazný. V tom Riu na té olympiádě jsme měli takový ty panáčky od pana Zátopka a ty se tam úplně nesmazatelně promítly do té kolekce. Teď ten motiv té stovky je poměrně distinktnější a na té kolekci není až tak patrný, jako to bylo na té minulé olympiádě. Myslím si, že to bylo poprvé v historii, kdy vlastně tu rozpracovanou kolekci mohli vidět i sportovci z řad top týmu, kteří byli v Karlových Varech na začátku vlastně přípravného období. Tam mohli vidět takové ty buď polotovary nebo vzorky, které už vlastně byly námi připomínkovány a my jsme tam sbírali další ohlasy a připomínky k tomu, co ještě upravit, protože to byla doba, kdy ještě kolekce samozřejmě byla ve fázi úprav a dodělávek, takže tam jsme si vyslechli různé připomínky, které pokud to bylo možné, tak ještě byly zapracovávány. Z toho, co jsem já za svoji dlouhou sportovní kariéru, která opravdu začala olympiádou v Albertville 1992, tak to, co jsem měla možnost těch kolekcí vidět, zažít, mít na sobě, ta kvalita materiálu bude nejvyšší. Jestli se bude líbit jako celek, já doufám, že ano, a že bude i prostě nejvydařenější, co se týká kvality, tak k tomu si myslím, že už je jenom krůček teď.